jste někdy určitě slyšeli, že na první pohled nenápadná nemovitost sobě může nést skrytou příležitost. A to je přesně případ tohoto domu. Pojďme dovnitř. Dnešní nároky na bydlení jsou pochopitelně o poznání jiné než v minulosti. A tak nespornou výhodou domu je jeho původní stav, který můžete přetvořit buď to k obrazu svému, anebo postavit úplně nový dům pro rodinu či čistě ke komerčním účelům jako sídlo firmy. Aktuálně je obytná část situovaná do dvou podlaží o dispozici 5+2 se dvěma nevyužitými půdními prostory, suterénem a samostatnou dvou garáží s dílnou. Nejhezčím místem je bez pochyby vzrostlá zahrada, kde můžete zažít jeden příjemný paradox, a to v podobě velmi pohodové atmosféry k relaxaci, kdy se přitom nacházíme v blízkosti ruchu velkoměsta. Jednou z velkých výhod této lokality je pěší vzdálenost stanice metra B, kdy stačí projít skrze Vilovou čtvrť a do 7 minut sedíte v metru, kde si po cestě ještě stačíte v klidu přečíst noviny. I hned za domem se nachází park s dětským hřištěm a kousek opodál pak plavecký bazén a sportovní areál. Pokud vás toto místo s velkým potenciálem zaujalo a rádi tvoříte podle sebe, kontaktujte mě a přijďte si nemovitost prohlédnout. Těším se a na viděnou osobně. Zdraví vás Martin Křupka.